Dobrý den, rád bych tady přivítal Martinu Jindrovou, herečku z internetového seriálu TBH. Dobrý den. Chtěl bych se zeptat, jak se vám povedlo vstoupit do tohoto projektu? Přihlásila jste se sama nebo vás přihlásil někdo jiný? Já jsem prošla normálním castingem, byl takový open call na self-tapy vlastně a já jsem poslala ten self-tape a paní režisérka mě vybrala a pak jsem prošla castingem, který byl tříkolový. To je zajímavé. V tom projektu TBH, co pro vás bylo nejtěžší a jaký byl váš největší zážitek z natáčení? No, ono to natáčení bylo obecně dost intenzivní, tím, že jste vlastně s novýma lidma zavřený na jednom hotelu asi měsíc a půl. Ale asi, co pro mě bylo nejtěžší z toho natáčení, bylo to natáčení toho prvního dílu, kde je ten útok vlastně. Jak se vám spolupracovalo s herci a režisérkou? Bylo všechno v pořádku, nebo se vyskytly nějaké problémy? No, tak spolupracovalo se mi, s Luciou už jsem jednou pracovala, takže na tu práci už jsem nějakým způsobem byla zvyklá a spolupracovalo se mi dobře. Herce jsem neznala vlastně vůbec na začátku, takže to poznávání vlastně bylo na tomto nejintenzivnější, protože jsme spolu byli v podstatě pořád, ale ta spolupráce byla vlastně hrozně příjemná a všichni nějakým způsobem chtěli pracovat na tomhle projektu co nejsvědomitěji, protože to pro všechny byla taková velká příležitost. Děkuji. Jaký jste měla pocit, když se to promítalo a vy jste se tam viděla v tom projektu? No, strašnej. No, ne, tak já jsem to musela vidět několikrát, abych si na sebe vůbec zvykla, nejdřív na to, jak na té kameře vypadám, potom jak tam působím a pak jsem teprve mohla nějakým způsobem objektivněji zhodnotit ten svůj výkon. No. Zajímavé. Co plánujete do budoucna? Jo, no tak teďkon mám plán asi velký. Teďkon jsem nastoupila do angažmá v Praze do divadla, takže teď budu zkoušet v divadle a uvidíme, co bude dál. To je ode mě všechno. Přeji vám úspěšnou budoucnost a ať se vám v Praze v divadle líbí. Taky děkuju. Děkuji za rozhovor.